Krásný dobrý večer, 21. hodina a stream s hostem a s námi ve studiu senátorka Jana Zvěrtek-Hamplová. Dobrý večer, paní senátorko. Dobrý večer. Máte v té sklenici nějakou strašnou věc? Ano. To pijete nějaký džusánek s dužinou, předpokládám. Ano, to jsem si přivezla, jo. Abych byla tím dopovaná. Vypadá to, jak když žáby se mají narodit. Ano, a tak věc. Ono někdy něco vypadá odpudivě, potom to je krásné a naopak. Jo, tak... Někdy něco vypadá krásné a nakonec tak. Nic moc. Rozumím. Přátelé, já mám od paní senátorky Hamplové povoleno kouření. Mm. Jo, aby to nevypadalo neúctivě, takže já si můžu zapálit průběhu. Potvrzujete to? Ano, potvrzuji to, výslovně. Že bych si to nechala písemně. No ale pojďme, paní doktorko, k tomu včerejšku. Včera byla velká demonstrace v Praze na Václavském náměstí 23. A vy jste tam měla moc hezký projev, mluvila tam řada lidí. Řekněte nám na úvod, jak to hodnotíte, ten včerejšek. Já to hodnotím samozřejmě velmi subjektivně, že jsem tam přímo byla a já vždycky nehodnotím jenom tu demonstraci, ale i to poté. Já jsem tam potom snad ještě byla hodinu, dvě, jsem se potkávala s lidma, stála se na mě fronta a prostě mě s těma lidma hrozně dobře. Takže já to hodnotím včera úplně super, bylo tam spousta Moraváků, tímto je zdravím, včetně mého Kroměříska a ta atmosféra tam byla úžasná. Byl teda vichr. Mělo to jednu dobrou věc, já vždycky snažím i v tom zlém najít něco dobrého. Krásně vlály vlajky české, moravské, slovenské a ten pohled na náměstí byl... No viděl jsem i pozadí jeviště, krásně vlálo. Ano, to jsme tam museli držet všichni někdy, naši chlapi, protože nám to málem uletělo nad hlavou. No ale tak jako zkušenost a hlavně, já vždycky říkám, takové to těžké nás zoceluje do těch dalších dnů. No a z toho, co tam bylo řečeno a ty důvody, proč to vlastně bylo svoláno, jak to hodnotíte? Splnilo to účel? Zaznělo tam něco, co vás překvapilo? Mě to moc nepřekvapilo, protože v tom žiju, ale musím říct, že hodnotím včerejší, když to řeknu pódium, jako jedno z nejlepších, které na Václaváku bylo. Byla jsem, tuším na všech, nebo jedno jsem sledovala z domova, jak jsem byla tehdy nemocná, ale opravdu, a všimla jsem si, že to takto hodnotí média, takže asi nejenom já subjektivně i objektivně tam padlo pár, bych řekla, velmi dobrých hodnocení tam, kde bychom to nečekali. A padla tam jasná fakta, prostě, co nám hrozí, co ta vláda dělá špatně, což ještě ty dvě hodiny na to byly málo. Ale bylo to velmi, bych řekla, všichni si drželi nějak tu svou linii, všechno proběhlo slušně, věcně, já jsem se tam do toho snažila vnést trošku takové to souznění v rámci opozice a já jsem tam byla hrozně, bych řekla, v tu chvíli šťastná, i když se mluvilo o nehezkých věcech, tak jsem měla pocit, že jsem na správném místě, jsem tam, kde mám být, mezi lidmi. Vím, že tedy Václavák měl obrovský potlesk, když jsem řekla, já nejsem jejich, ale vaše. Takže prostě někdy v jedné větě máte vlastně vyjádřeno všechno. Mě je dobře mezi lidmi, já jsem pořád na obcích, městech 30 let, na těch malých radnicích, malých návstích, takže já žiju ty denní problémy a to mi zůstalo. Takže to už neuteču. Tady už vidím v chatu Milena Topicová. Píše, dobrý večer paní Hamplové a chtěla bych jí poděkovat za včerejší odvážnou řeč. Jen škoda, že to slyší málo lidí. No zas tak málo lidí to neslyší, ne? Neslyšelo to tak málo lidí, protože ono možná paradoxně bylo méně lidí pod pódiem, než jsme byli zvyklí v těch předchozích dvou akcích, kde jsem osobně byla. Mimochodem z toho pódia až tak nepoznáte, že vidíte opravdu masu vlajek, ten pocit je pořád stejný, ale musím říct, že mám násobně větší ohlasy. Mně přišlo stovky, možná teď už by to bylo i tisíce zpráv, kdyby na to lidé reagují, i určité třeba známé osobnosti, dokonce někteří senátoři, kolegové se mi ozvali, takže nás také určitým způsobem sledovali, že mi děkovali za to, že jsem je i zmínila. Takže já se domnívám, že jako ten dosah bude vyšší než obvykle. Mm-hmm. Použiju známou frázi. Vyšší než obvykle. Byl tam jeden okamžik, který byl z vašich úst nebývale smířlivý v té vaší řeči. A to byl ten vzkaz kolegům senátorům a ten pozdrav jim. To jste ostatně zmínila, ale jak je to vůbec teď v Senátu? Kdo s kým mluví a kdo s kým nemluví? No, já mám pocit, že je to tam jiné, než to bylo před tím rokem a kousek, co jsem nastoupila, že musím říct na rovinu, že jsem šla vyloženě do nepřátelského prostředí a mám pocit, že kolegové, když mě blíže poznali,
že opravdu nejsem ta Hamplová, jak oni píší ty titulky, protože pokud někdo posuzuje podle titulku, tak by vůbec mi nemohl ani snad otevřít dveře. Ale když zjistili, že mám za sebou nějakou 25-letou advokátní kariéru, já jsem mimochodem poslední 3 roky každý rok vyhrála zase nějaký ústavní soud, takže asi, že něco v té hlavě o těch paragrafech mám. Mnozí už za mnou chodí na rady, některý veřejně, někteří neveřejně. A myslím si, že pokud, jak jsem to tam říkala včera i na tom pódiu, že pokud to světýlko zasvítí, tak to bude právě z horní komory. Ostatně Istanbulská úmluva a její nepřijetí je takovou první vlaštovkou. Já jsem vůči kolegům velmi vstřícná, kdokoliv za mnou přijde, dostane radu. Já se také snažím být, já s kým říkám, mám jenom jedno společné některým. Vy si myslíte, že máte skvělou vládu a já si myslím, že ta vláda stojí za houby. Ale jinak se třeba můžeme slušně bavit. Takže snažím se trošku i s humorem, protože v tom Senátu nejsou hloupí lidé, oni jsou jenom prostě věrní někdy už vidí, že to také asi úplně nepůjde. A poslední větu k tomu tématu, já jsem v jednom projevu a musím říct, že to některé zasáhlo, že mi to přiznali, říkám vážení, vy tady můžete sice poslouchat i své strany, můžete hlasovat i proti svému přesvědčení, ale v každém vašem obvodu, a třetina se jich bude za chvíli měnit, se může najít nějaká Hamplová, která vás převálcuje, jak já jsem to zvládla s Kroměřížáky na Kroměřížsku, bez jediného billboardu, že ti lidi už to fakt mají dost. Takže buď se jim přiblížíte, anebo hol budete dál věrni svým stranám. Je tam někdo v tom Senátu z těch kolegů vašich, s kým se opravdu nedá? Kdo jako si kolikrát jako řeknete, až jako to nechápu? Říkám si to často, musím říct, ale ani ne tak, že by se nedalo. Ti kolegové, někteří jsou neviditelní, prostě já některé, jako musím říct, že si musím vybavovat někdy jména, že tam se mnou sedí, ale jako my zasedáme jinak než sněmovna, takže my se opravdu potkáváme mnohem méně. A někdy, když jako promluví, tak se divím, ale tam ani... Možná to nevnímám ani jako otázku, že bych kroutila jako hlavou nějak jako negativně a říkám, pro boha, ten člověk tomu vůbec nerozumí, jak to může říkat. Ono je to opravdu hodně o těch zákonech. Já chápu, že každý nemůže být právník, proto ani senát není, ale pak se poradím nebo si to nechám vysvětlit, třeba ta Istanbulská úmluva. Takže třeba mě pobavila kandidatura Dominika Haška. Já bych chtěla vidět, jak by četl ty zákony, to by bylo skvělé. To jako opravdu. K tomu se hned dostaneme. Já teď tedy všem, kdo nás sledují, říkám, že ptejte se paní senátorky, jo, pište. My se budeme snažit odpovídat, respektive paní Hamplová. A teď promiňte, paní senátorko, promiňte vy. Já jsem v pátek na streamu, přátelé, zapomněl na jednu věc, kterou jsem slíbil na poradě, že řeknu mince Petra Holce, s číslem 001 je na aukru. A já vám sem pro jistotu hážu link, kdyby jste chtěli, jo, předpokládám, že se vydraží a za nějaké peníze a ty budou použity na provoz XTV, samozřejmě, jak jinak, to všechno znáte a je to tam a link máte tady, dávám pro jistotu dvakrát. Tak já se vrátím na začátek chatu, paní senátorko, protože už tady máme dotazy, tak Alex BBC asi, nebo jak to mám číst, proč se malé strany nedokážou více propojit? Zatím to vypadá na koalice vždy dvou opozičních stran, SPD plus Trikolora, Přísaha plus Motoristé, Pro plus Hašek, čtu to dobře? Asi. Ale další propojování se nějak neděje, tak to je, o tom se hodně mluví. O tom se hodně mluví. Počkejte, nejde nám port hosta. Píše nám z režie někdo. Nejde port hosta. Píše to tady někdo, že je blbej zvuk. Přátelé, jak to vidíte, slyšíte paní senátorku dobře i z toho mýho portu? Nebo Pepo, co s tím budeme dělat? Dáme jiný port? No tak já zatím... Ale oni vás, paní senátorku, asi jako dobře slyší.
Takže my můžeme klidně odpovídat, vy si vezměte takhle do ruky ten můj. Aha, takže a povědejte, tak. Jak kdybyste tak. byla hlasatelka televize. Jak kdybych byla hlasatelka. No, to je otázka spíš na ty malé strany a mně se tady na tohle strašně špatně odpovídá, protože já musím říct, že patrně komunikuji, nechci říct se všemi, to ne, ale já mám přátelé mezi svobodnými, já mám přátelé v PRO, já mám přátelé v řadě jiných stran, znám se s Ondřejem Dostálem, který teď kandiduje, tuším, s Kateřinou Konečnou, takže mě se to opravdu špatně hodnotí. Já říkám všem, děláte špatně, že třeba nepřijmete někde pozvání, někde naopak říkáte, tam nechoďte, protože tam je ten. Tady jde teď o tak vážné věci. Já jenom řeknu, zmíním dvě. Jde tady o to, například, zda budeme tady mít nějaký válečný stav. Potom druhá věc je, zda prostě Česká republika úplně ekonomicky prostě padne na dno, protože prostě tato vláda to zoufale neumí. A my řešíme, kdo s kým se bude bavit a kdo s kým nebude a jaký bude mít pozici na kandidátní listině. Mně to připadá, totiž já už nikdy nebudu členkou žádné strany, to jsem řekla, do mnohých jsem byla jaksi oslovována a do těch velkých, tak do těch malých, nikdy už nikam nevstoupím, jedna zkušenost stačila. Ráda bych byla i tím komunikačním možná prvkem mezi všemi a já doufám, že ještě moje nějaká úloha nastane v tom, že budu mezi ně vnášet smír tam, kde bude nesmír. Protože opravdu nás čekají naprosto vážné věci, jednak s touto vládou, která je opravdu katastrofická, zatím si stojím a potkávám se s těmi ministry osobně, takže to je jako jeden můj pohled. A druhá věc, že potom nás bude čekat tolik řešení vážných věcí, že jinak než dohodou napříč spektrem to nepůjde. Jedna strana ustoupí, jiná zase do toho vnese něco svého, jiná cesta není. Když se budeme hádat, tak na to doplatíme jenom my. Tak já si vezmu zpátky svůj mikrofoneček a Pepa vám zatím, paní senátorko, no, vy budete muset jít za ním, protože on vám bude muset sahnout do výstřihu tak trošku a přehodí vám to. To je to kouzlo, přátelé, živého vysílání, že proto to máme tak rádi, abyste nás dobře viděli, slyšeli a tu a tam se taky něco přihodí. No, tak já jsem zrovna, vidíte, a to jsem měl využít teď a říct vám, že to na tom aukru teda je ta 001, ta úplně první vyražená mince, uncová, zlatá, s Petrem Holcem a tak, takže jsem splnil úkol, paní senátorko, posaďte se, jo, všechno v pohodě. Dosáhnu to za výstřih a tady mám fungovat. Jo, jo, a bylo to bez výstřihu? Jo, bylo to v pohodě. Rozumný názor tady píše Irena Měsíčková, já pak skočím zase na začátek, ale jaký je teda ten váš názor na to? Sjednocovat nebo snažit se o to jít za těma zasvobodnýma, já nevím, co všechno je? Já to řeknu tak, lidé si nakonec stejně vyberou, já znám, bohužel už hodně pamatuju. Já mám za rok 60, já to netajím, dokonce to připomínám, aby někdo nebyl třeba zaskočen, že už nevypadá mladě. Ale já si totiž myslím, že v každé té menší straně je příliš mnoho ambicí. Namísto, aby dokázal někdo od těch ambicí ustoupit, tak bohužel je před sebou valí. A to je škoda. Na druhé straně já vidím v každé té malé straně prostě pár lidí, kteří prostě fakt to mají v hlavě srovnaný a řadu věcí umí. A oni na to přijdou v okamžiku, například když v nějakých volbách to nevyjde a nakonec se stejně lidi přimknou k tomu největšímu vůdci. Já teda skutečně, a ty to mohou někdo vnímat subjektivně, ale prostě zkušenost, už jsem zažila, dívala jsem se, jak dělali bývalí prezidentští kandidáti, kampaň a tak dál. Ty věci se musí odedřít. Jak to někdo neodedře, to prostě nepřijde zhora, že by lidi najednou prozřeli a někoho volili. Chci říct, že já teď vidím, jako, a dnes to píšou i média, což mě velmi překvapilo, dokonce i ta říkám, od který bychom to nečekali, že Jindřich Reichl je jednoznačně teď nejvýraznější vůdce jakoby, opoziční scény. Osobnost, to jsou vůdce. Vůdce ne, no. ne, beru zpět, vůdce ne. Lídr, ano, že je teď nejvýraznější lídr opoziční scény. A to není proto, že se najednou vyskytl. On, já nevím, ta jeho strana projde tuším rok, nebo ani nevím, já to zase až tak se přiznám nesleduji. Sledují jeho. A jak on jezdí po té republice, prostě všude, každý prostě týden je dvakrát. On opravdu dře. A je to za ním znamená, vidět. Vy myslíte tu dřinu, to... Mezi lidmi v terénu. Jezdí za těma lidma.
jezdit za těma lidma, věnuje se i tomu odbornému programu, jezdí za odborníky a teď bych řekla, jeho majstrštykem bylo, to jsem i já hleděla, že jsem o tom nevěděla, opravdu dopředu, my zase tak v úzkém kontaktu pořád nejsme, jak vlastně ho přijal ministr zahraničí Maďarska, jak byl přijatý na Slovensku, v podstatě mě tam otevřel dveře do té odborné skupiny, co bude vyšetřovat COVID, takže on opravdu jako i tu zahraniční politiku se jí prostě věnuje. Takže myslím si, že je momentálně nejpracovitější lídr opoziční strany a myslím, že je to taky prostě vidět. No. Co je pracovní skupina, která bude vyšetřovat COVID? Slovensko má zmocněnce vlády, který bude vyšetřovat otázky kolem covidu, to znamená vyšetřovat věci kolem smluv, vakcín a podobně. Nemohu zatím mluvit o podrobnostech, že jsme zavázáni mlčením, ale vím, že tam budou zástupci České republiky z té právní jaksi oblasti, jsem to já s Jindřichem Reichlem, a potom tam budou zástupci odborné sféry, pan Turánek a pan Beran v oblasti té medicínské části. Takže... No a váš názor na to, na ty věci okolo covidu, tady v naší republice, myslíte, že to bylo naší republice, já to řeknu tak, povšimněte si, a teď už to mnohde probíhalo i na Facebookích, jak ti, co horovali pro vakcíny, teď najednou říkají, že to nikdy neříkali a podobně. U nás se to chce vymlčet. U nás se nechce přiznat, že prostě tady bylo spousta chyb. U nás se nechce jít do těch smluv. Já si od toho Slovenska slibuji, ne, že samozřejmě budeme suplovat slovenskou scénu, je to jejich záležitost, ale já si od toho slibuji, že se dostaneme k odborným podkladům a ty musí být logicky stejné pro nás i pro Slovensko. A pak můžeme pokročit i na půdě České republiky, protože to je téma, díky kterému si myslím, že mě z velké části zvolili na Kroměřížsku, že mi říkali, že mi důvěřovali v této oblasti, že jsem mnohým pomáhala tehdy po právní stránce. Proto také jsem měla ty šílené titulky, že se to nehodilo, že jo. Tak v podstatě tu otázku prostě neopomíním a chci dotáhnout do konce, kdyby to mělo trvat rok, dva, tři. No a co myslíte, že je teda největší problém z té covidové doby, který někde visí ve vzduchu? Visí ve vzduchu podle mě obrovská korupce, protože žádný soudný člověk a šéfka Evropské komise by nemohla objednat 10 vakcín na všechny občany Evropské unie, včetně kojenců. A potom nejsou věrohodné podklady o složení vakcín, o jejich obsahu. Jako 10 druhů vakcín? Ne, 10 kusů aplikace vakcín, včetně kojenců, bylo objednáno ze strany Evropské unie. No, to opravdu. Prostě každý z nás měl dostat, už v době, kdy se to zahajovalo, tak se objednalo celkem 10 vakcín pro každého z nás, ať chceme nebo nechceme. Jo, na každého 10 vakcín. Na každého se mělo 10krát bodnout do těla. To prostě nemohl nikdo myslet vážně, pokud nešlo o peníze. Připomínám ty SMSky, co si paní nechtěla, co paní komisařka nechtěla zveřejnit s Pfizerem, které si SMSkovala. A Evropská unie objednávala a my jak ovce jsme to brali od ní. Vzpomeňte si, že tehdy mi pan ministr Blatný, který nemohl mít žádné informace a pana Blatného považuji za slušného člověka, ale on tehdy asi opakoval to, co mu někdo tvrdil, kdo se naočkuje, už se nenakazí, nikoho neohrozí a tak dál. Byly to všechno lži, on něco opakoval, takže podle mě na území České republiky dodnes nejsou důvěryhodné informace o složení vakcín a podobně. Ale na to se musí přijít a musí být odvaha na to přijít. No já přemýšlím nad tím, přece byla taková doba, kdy jsme všichni chtěli, aby, nebo spousta, já jsem byl riziková skupina, mm-hmm. chtěl být naočkovaný na mm-hmm. začátku. A vakcíny sem přišly 27. prosince, mm-hmm. že to bylo to datum, kdy mm-hmm. přijeli první vakcíny. Ano. Dokonce mě to doporučil pan profesor Beran. Mm-hmm. A tak a později se odehrály ještě na pozadí nějaké věci, které teď vyplouvají teda na povrch, vy vlastně mm-hmm. říkáte. A jaká role podle vás byla Andreje Babiše v tom? Protože to já teď slyším třeba ve sněmovně, když mm-hmm. se projednávají ty různé věci, nebo i mimořádné schůze, tak se tam často slyším, vy jste ten, kdo teda ten covid tady nezvládnul. Co myslíte, jak to vlastně bylo? Já to řeknu tak, to je právě to, co vždycky připomínám,
těm mým různým, co mi dávají ty přívlastky v těch titulcích. Já jsem byla ta, která byla v té skupině právníků, která tuším dva a půl roku. Po té první době, já jsem, když přišel covid, a to ještě uvedu jednou větou, když přišel covid na jaře 20, tak já jsem, všichni jsme byli vyděšení, všichni jsme začali fungovat, právníci pomáhat, jak to dělat a tak dál. Ale během 3, 4, 5 měsíců doma analytické schopnosti přišel na ty otazníky. Pak to přišlo, když měly přijít vakcíny, tak jsme zaslechli pochybnosti, tak říkáme, chceme o tom informace, ty informace nebyly a od té chvíle se to začalo všechno odvíjet. Tehdy vzpomínám i profesor Pirk, ty pochybnosti formuloval a tak dál. Ale bylo to tak jako rozpolceno ta scéna, jako právnička si netroufám hodnotit tyto odborné otázky, ale my jako právníci jsme zvyklí hodnotit listiny, papíry, důkazy. A když jsme je chtěli, tak najednou nebyli. Takže to obrovská pochybnost. A když já se teď bavím s těmi odborníky z oblasti těch vakcín, tak mi říkají, ano, bylo tady třeba 10, 15, 20% lidí, komu opravdu to složení té vakcíny mohlo pomoci, ale ten zbytek už byl obchod. Já teď to nemohu tvrdit, my totiž nemáme pořád ty podklady. Mě fascinuje, že žádný starosta malé obce nemůže začernit žádnou smlouvu. Vím o tom něco, protože hájím vždycky, když... No, protože nesmí, tam všechno musí být veřejné. Já si říkám starostům, říkám, kdyby ta vláda pracovala jak vy, jako prostě, že nemůžete dělat dluhy na obcích a musí být všechno veřejné a nemůžete smlouvy začerňovat a musíte plnit všechno do puntíku, tak jako máme tady úplně božský ráj. Počkejte, jako v komunální politice nebo obce nesmí začernit žádnou smlouvu? Ne, ne. To by tam muselo být obchodní tajemství, to jsem za těch 25 let nezažila. Tak to se ještě někdy podívat na smlouvy České televize. Česká televize, to by bylo téma na samostatný pořad. Českou televizi sledují. Podle mě to je stejné téma, které potřebuje rozebrat, jak ty vakcíny. To je taky taková jakoby, téma. To mě zajímá, tam jsem silnější než těch vakcínách. Já bych ty vakcíny opustila možná v tom, že teď já si slibuju, abych to ukončila, že mě se na to ptali včera i lidé na tom Václaváku. Jak je to s těmi podklady? Já už řadu podkladů mám. Například mám podklady, na základě kterých povolil pan ministr Válek, že takto. Pokud dělal chyby pan Babiš, jakože dělal, a mě nedělalo problém se s ním potom sejít a podpořit ho do prezidentské volby, dokázali jsme si podat ruce. To má obrovskou hodnotu v politice. Já si myslím, že tam hlavní vinu tam neslo to, že my jsme slepě přijímali všechno z Bruselu. Tomu velmi vyčítám a vyčítala, ale říkám, přesto jsem dokázala prostě jak si překročí ten stín a doufám, že to ještě jednou všechno vyšetříme. Já myslím, že tam pan Vojtěch hlavně byl uklizen. Můžu říct jednu věc k tomu? Ale, ano, řekněte. Já si pořád myslím, že Babiš v covidu, on viděl v televizi ty lidi v Itálii, jak umírali na chodbách nemocnic. Mm-hmm. S těma, jestli si vzpomínáte, s takovýma těma kakáčema, skleněnýma na hlavách a tak. A já si myslím, že hlavně zazmatkoval. Já si spíš myslím, že on tam jako jednal, v podstatě my jsme se o tom lehce pobavili. On tam jednal, že to není jeho obor. Jako není ani právník, aby analyzoval. Jo, takže my jsme začali analyzovat. Není obor, no. Ale on prostě zazmatkoval. Si totiž vzpomínám, že příliš předčasně řekl, je to za námi, všechno je v pohodě. Vzpomínáme se před těmi prázdninami 20. A pak najednou Bůh nic v pohodě nebylo. Ale jak říkám, to chce detailní podklady. Bez toho my právníci neděláme. Doufám, že teď na Slovensku se k ním dostaneme. Teďka to Slováci dělají za nás. A já jako děkuji za to vládě Fica, protože on na to vyloženě tam dal i prostě funkci zmocněnce vlády. Takže to je obrovská jaksi možnost se k těm podkladům dostat. Ale pokud dělal Babiš tyto unáhlené kroky nebo prostě možná, jak říkáte, zazmatkoval nebo nechal to plynout, pak to nechal na Vojtěchovi, což nebudu komentovat. Kde je Vojtěch a konec? Ne, ale potom na to on stejně... On je vyslanec. Já vím, nechtěla jsem to tak přímo. To. A tak potom na to navázala i vláda Petra Fialy, která už měla více informací a pan ministr Válek, ten mě vyloženě musí milovat, protože mu kladu velmi nepříjemné otázky, on mi odpovídá a jednou ty odpovědi doufám vyhodnotíme. No, vidíte, já si myslím, že Adam Vojtěch byl dobrý ministr zdravotnictví. Jo. Já nechci hodnotit ho jako ministr zdravotnictví, já ho hodnotím ve vztahu jenom tomu covidu. To... A myslím si, že slepě poslouchal, co mu řekli jiní a to byla jeho chyba. Říkali mi to lidi jako z nemocnic a z toho, jakože... To nemohu hodnotit. Tak, Tomáš Ježíšek nám píše, paní senátorko, jo, píše, dobrý večer, paní doktorko, spojení s ďáblem bylo asi obrazně myšleno, ale jak vás...
Ale jak dle vás je možné se spojit, aby vláda padla dříve? Bude to snad defenestrace? To spojení s ďáblem bylo fakt ostrý. To bylo ostrý, já jsem to řekla, musím říct, docela úmyslně. Je to totiž bonmo, tuším, i z jednoho filmu. Já jsem řekla, že se spojím i s ďáblem, abych prostě této zemi pomohla proti této vládě, ale že mi to pán Bůh odpustí. Protože já jsem byla nedávno, a tu odvahu k tomuto příměru, byla jsem nedávno na pořadu Zbigněva Čendlíka, který je prostě úžasný. A ten tam prostě podobně si tak zahrával s těmi slůvky. A myslím si, že je to trošku o odvaze toho příměru. Já samozřejmě doufám, že jak posluchači pod pódiem včera, tak posluchači dnes mě znají ty roky a ví, že mám velmi silné hranice určitého jednání, že bych prostě nepřekročila určitý stín. Ale chtěla jsem tím spíš jako tam naznačit to, jak jsem hovořila minutu předtím těm politikům, že teď musíme zapomenout, co nás rozděluje. Že mi všichni říkají, s tím nechoď na parketu. Budou mi vyčítat, jak si mohla jít ke Xaverovi, protože on je takový, jaký je. Jaký? Jako, no tak já nevím, jako co třeba jako, jí může vadit. Že mám obezitu. No tak oba jsme. Ne. Prostorově výrazní. Ale ne, já když to slyším, to je taková věc, která mě tak mrzí. Že někdo řekne, proč k němu, když to pak já tady někomu ublížu. No právě. Ještě podívejte se, mám nový parfém, jo, tady, abyste se cítila dobře. Všechno. No. Ne, ale prostě my máme ve zvyku kádrovat a já mám tomu ostentativní odpor, protože jak jsem zvykla otevřeně říct někomu svůj názor, jako jsem říkala 2 roky panu Babišovi a pak jsem si s ním dala kávu a podpořila ho ve volbách. Prostě musíme umět překračovat svůj stín, to bylo takto myšleno. Oni všichni tam s tím se baví, s tím se nechá vyfotit, tam podpoří ty nepodpoří. Já to odmítám, proto chci být nezávislá, bytostně nezávislá, abych mohla podpořit kdykoliv, kohokoliv uznám za vhodné. Mohu se mýlit, jako každý, kdo tvrdí, že je neomylný, tak je omylný, protože to je omyl. Ale chci říct, že prostě nemám ráda toto prostě kádrování. A to jsem tím chtěla vyjádřit, že to spojení s ďáblem, že někdy musíme podat ruku i tomu, komu bychom nejradši po ní dali. Já to teď zažívám jako senátorka, ježišmarja. Ale prostě, jako, ale zase přece neodmítnu podat, byla jsem se podívat i na slibu pana prezidenta a když nás navštívil do Senátu poprvé, tak jsem k němu zamířila, tak jsem viděla, jak někteří senátoři trošku jako znejistěli, co chci udělat. A já jsem k němu přišla, podala jsem mu ruku, říkám, pane prezidente, já jsem vás nevolila, vy to víte, ale přesto vám přeji ve funkci hodně zdraví. Jako, proč bych to neudělala? A co řekl? No, on řekl, že děkuji a tak mě tak držel tu ruku a byl takový milý. Jo, takže, no. No, tak vidíte, to tak je důležité. Ne, ale chci říct, že prostě nebudu dělat gesta. Takže podala jsem mu ruku, i když opravdu, jako myslím si, že na hradě nemá co dělat, protože je to slabý prezident, ovládaný jinými, ale prostě o tom je ta politika, že musíme umět komunikovat napříč. Jiří George posílá 100 korun, představte si, paní senátorko. 100 korun. Zdravím z Hané, naší moravskou senátorku. Není čas na obnovu Velkomoravské říše? Mm-hmm. Nebo myslíte, že ostatní část země České republiky EU státu dostanou rozum, jinak vše nej, jste statečná roba. Statečná roba, ano, tak to je u nás jako velká poklona. Ta roba? Ano, roba, jako statečná roba, to je na Hané, to je něco. To jako budu hned nosit. A roba nahoru. Je jako žena, no já vím, žena, ale... Jako baba. Statečná baba. Jo. Statečná gazdina, roba je na Hané. Gazdina roba. Ano. Tak vy jste, tak povědíte robo, jestli... Tak jako já, když to tady potvrdím, že bych ráda viděla Velkomoravskou říši, tak chci vidět ty titulky v těch spřátelených médiích, že chci trhat republiku. Já jsem Moravačka opravdu srdcem. Myslím si, že Morava a opravdu i historicky byla významná země. Takže teď to jako říkám opravdu jako jak bych to řekla, není to můj cíl, protože aby mě opravdu nenařkli, že chci dělit Českou republiku. Už jsme se jednou rozdělili. Každé dělení oslabuje. Proto možná nás mnozí chtějí rozdělit, protože když nás rozdělí jako národ, tak budeme oslabeni. My musíme držet spolu, ale to trochu uhýbám. Velkomoravská říše by se mi líbila hrozně. Kdyby ještě zabrala Čechy, tak my bychom to zvládli lépe.
Z Olomouce jako hlavní město, skvělé. Ale berte to s nadsázkou, je to vtip. Říkám to jako vtip. Leona Benglová píše, paní Hamplová má velkou pravdu. Stačilo dnes poslouchat například pana Skopečka, vrchol arogance až drzosti, píše Leona. Paní Maříková byla skvělá. Vedení partie paní Tománkovou je hodně špatné. No, taková... To jsme u té televize, no. No, to jsme, ale u televize Prima. Já vím, to je televize Prima. Ale mně teda ta paní Tománková přijde dobrá. Já jsem u ní byla jednou a nemohu říct nic proti ní, protože mě nechala mluvit, co jsem chtěla, což jako neskákala mi do toho, což není u všech novinářů obvykle. Mě teda do televize moc jako nezvou. Je pravda, že mě nějakou dobu zvali před půl rokem, to jsem zrovna měla nějaký zdravotní trouble, že jsem nemohla. Ale jinak jako, já to řeknu tak, oni ti politikové podléhají často tomu, že jsou opravdu nejchytřejší. A ono to tak není. A potom, když jako si neví rady, tak jsou arrogantní anebo uráží. U soudu řeknete argument a odpovědí vám musí být jiný argument. Buď ho má lepší nebo méně lepší. Já tady řeknu často argument, jsem říkala v době covidové, teď i v rámci jiných témat. A odpovědí ze strany médií, tedy zejména, mě jsou urážky. Já řeknu něco a řekne se prostě dezinformátorka a takové věci. Jako říkám jako bonmot, jak mě tenkrát před rokem nazval, nebo v době té pandemie, nebo v době kampaně pan Etzler, novinář mě nazval krávou, tak jsem ho jenom upozornila, že jsem znamením bík, že si jenom spletl pohlaví. Vtip je na to nejlepší jako reakce. Ale chci říct, že ta arogance mi tam vadí taky. A naštěstí v tom Senátu to není až tak, že opravdu tam ta většinová volba nepustí tam až na obrovské výjimky někoho, kdo by třeba vyloženě od toho mikrofonu urážel. Oni, když já tam třeba něco říkám, tak vím, že někteří kolegové mě přetrpí, ale není to tak, že bychom se uráželi. To tam bylo jednou na počátku a k tomu jsem se nějak s panem předsedou Milošem Vystrčilem sešla, od té doby se to nestalo. Ale chci říct, že ta arogance je opravdu... Potom do té politiky nikdo nechce. Slušní lidi tam jako nepůjdou, neumí tu aroganci. Jo. Vy jste před chvílí řekla, že jste zvyklá od soudu argumenty, on má silnější nebo slabší. Ano. A což mě trošku překvapuje, jako protože vy jste člověk od práva a... Já si nejsem plně jistý, jestli tohleto v naší zemi funguje dobře, ta justice a tak. Já nevím, jestli my tady na XTV hodně sledujeme případ Pavla Buráně. Mm-hmm. Jestli víte, to je tam od vás. Ano. Uherské Hradiště, Zlínský soud a tak. A jenom když jsem si ty věci všechny přečetl a nemuselo to být tak, že bych tomu začátku musel věřit verzi toho pana Buráně. Ale tady je jasný, že to je celý cinknutý proti němu. Ono těch věcí je tu více. Já mám možná to štěstí, že já opravdu těch 25 let, mý starostové, starostky na obcích, městech, tímto chci pozdravit, územní samospráva vždycky zachraňovala vše a je to tak i teď. Ale to jsem trošku odbočila. Chci říct, že já mám to štěstí právě, že jsem se začala věnovat tomu veřejnému právu a ústavnímu právu. To je trošku něco jiného než klasické právo. I v tom trestním právu dělám jenom trestné činy těch starostů a veřejných činitelů, nebo naopak proti ním a tak dál. Takže tam to není až tak na takové nějaké té ideologické úvaze. Teď bohužel, a nebývalo to tak, ty poslední roky se to rozvinulo, podepisuji velmi, že tam, kde je to na úvaze, zejména toho soudu prvního stupně, kde si přiznejme, je často jenom jeden soudce, to je velmi, velmi subjektivní. Až je mi jich někdy líto, protože to taky nemají jednoduchý, ale když je to na subjektivní úvaze, že už ta subjektivní úvaha soudu začíná být poplatná takovému tomu, takové té masáži z toho venku. Jo, tady to jsou ty nepodmíněné nějaké ty odsouzení v porovnání s těmi odsouzeními za třeba hrubé znásilnění a podobně. Do toho se nechci pouštět, že to je opravdu na velmi odbornou debatu, ale já se s tím tak se přiznám nesetkávám. Já naopak musím až na obrovské výjimky třeba pochválit ty vyšší soudy jako nejvyšší soud, nejvyšší správní soud, ústavní soud, že až tam někdy chodím s těmi svými kauzami precedentními. A velmi často tam dostanu jaksi zastání. Vzpomenu i tu dobu covidovou, že ústavní soud to také zachraňoval.
zrušil 57 protiústavních opatření. To jako opravdu, jak říkám, potom jsem schopna sem tam jim odpustit, že se někdy mohou splést. Mm-hmm. Neumím to odpustit tam, kde to strašně zasahuje do osudu lidí, ale jak říkám, pokud u toho nejsem, nemohu konkrétně hodnotit. Ivo nám píše, včera to byla zase od ČT zcela vyvážená žurnalistika k volbám na Slovensku, že jim to stojí za to se vměšovat do voleb v jiném státě. No, tak mohli bychom to jít do těch voleb teď, ne? Ano. Na slovenských. Tak ČT plní objednávku, že jo? Protože my se vněšujeme do slovenských voleb od nejvyšších míst. Že jo? My tady zveme zástupce opozice, my jsme zbořili vztahy kvůli výsledkům demokratických voleb, takže ČT plní v podstatě zadání svého zřizovatele, což je stát. Že jo? A neměla by. Neměla by. Nebo má plnit tu veřejnoprávní úlohu, tak toto řeknu. Takže... Já tu právní formulaci si nejsem jistý. Zřizovatel stát, ale určitě není. Já jsem to myslela tím způsobem, že je jakoby veřejnoprávní subjekt, řekla jo, jsem to zkrátkovitě, řekla jsem, já stát používám... Neby vás někdo nebral. Ne, ano, skutečně. Ano, stát používám obecně, když jsou tam, no, zkrátka je to veřejnoprávní televize. Takže má plnit úlohu prostě veřejnoprávní, to jsem tím chtěla vyjádřit. Já to tak i na obcích občas říkám, je to obec a ono to je prostě jinak. Takže... No ale vy jste teď v Senátu volili další lidi do Rady České televize. Ano. Ano. Kolik 6 nebo kolik ne to bylo? Myslím 6. No, ano. Tak vidíte, tak jste spokojená s tou volbou? Ne. Ne? Měla jste jiný typy? Měla jsem jiné typy, já jsem tam zatím v obrovské menšině. Občas 1, občas 2, občas 1 z 10, zaplať Bůh, občas někdy více. Ale toto zatím nemohu ovlivnit, tak no a shodneme se na tom, že Česká televize má určitě jako zásadní vliv. Jo, že spousta lidí to sleduje, očekává to vyvážené zpravodajství a tak. Řekněte, jak to máte vy, jak vidíte fungování České televize? Tak já se teď na Českou televizi dívám z povinnosti, protože jsem senátorka. Dokud jsem senátorka nebyla, tak už jsem se na ní nedívala, protože něco už je karikatura, něco už je satira, něčemu prostě nevěřím. A je, v podstatě jsem se, když jsem byla zvolena senátorkou, pak jsem si na pár těch pořadů podívala, tak jsem si řekla, že to jako zůstalo někde tak 10 let jaksi zpětně, nebo jak bych to řekla, že Česká televize zůstala stát. Jo, že prostě tam není nic moc extra nového, stále stejní titíž lidé a bohužel s nástupem vlády Petra Fialy se tam velmi rozmohlo to, co jsme znali za soudruhu, že plní opravdu objednávku vlády. Protože prostě jinak by to nemohlo vypadat tak, jak to vypadá. Mm-hmm. Ale to je říkám, nejsem na to odborník, to možná byste spíš vy uměl posoudit. Možná si nechám i poradit někdy, až budeme to řešit, někdy doufám jinak a lépe. No, ale nikdo lepší, radit já umím, paní. Já si myslím, že radit bude každému, takže si dáme kávičku. Ale zase já bych jenom trošku srazila ten váš optimismus. Jak mluvím s lidmi, s těmi normálními lidmi, jezdím po těch radnicích pořád, že pořád vykonávám advokátní praxi, což si myslím mimochodem zůstat v kontaktu s tím svým okolím nejbližším a tak dále, je strašně důležité pro výkon té funkce. Že vždycky, když jako náhodou senátu ještě podlehnu nějakým naivním představám, tak přijdu na první radnici a tam mi vysvětlí, že to úplně jinak. Jo? Takže opravdu... Ale počkejte, teď jsem to nepochytal. Optimismus můj? Ano, s tím, věc? Že je ta ČT jakože pro to informování veřejnosti důležitá. Že spousta lidí, ona je důležitá, měla by být důležitá, ale spousta lidí už si vykládá tak, jak jsme si to vykládali za soudruhu. Mě se ptají hodně, když přijedu, a myslíte si, když to řekli v tom a tom pořadu, tak, že to tak skutečně je, už té televizi nevěří, což je také její vizitka mimochodem. Takže říkají, ono by to chtělo nějakou jinou televizi, mi říkají trošku naivně, říkám, dělat jinou Českou televizi je hloupost, říkám, možná spíš podpořit nějaké nezávislé, ať prostě se to řeže navzájem. Což teď momentálně i v podstatě ta opoziční scéna musí využívat, že já bych chtěla zažít, když třeba pozvou pana Reichla na nějakou debatu do televize. Ta Česká televize je hloupá, to měl sledovanost jak blázen, jo. A ne, on prostě ne. Ale chci říct, že prostě České televizi už se tak nevěří. To je pomluva, to je hrubá pomluva, že prostě lidi už hledají informace jinde. Rádi by věřili, si myslím, že to bylo pohodlné, ale už nevěří. Mm-hmm. Takže asi tak. No, teď ještě mě řekněte, co říkáte na u pana Reichla na nejnovější posilu, což je jihomoravský hejtman Panášek.
Bývalý hejtman, samozřejmě. My jsme se potkali osobně poprvé, tuším, před pár dny. Samozřejmě jsem ho zažila jako hejtmana, pak jsem ji ztratil z očí, pak jsem ho zaznamenala jako advokáta, což si myslím, že tam jako docela má zajímavé kauzy, jak jsem ho sledovala. Teď jsme si podali ruku. Jak to vnímám? To ukáže praxe. Kdybych měla říct obecnou charakteristiku, tak si myslím, že Michal Hašek je profesionální politik. A když to řeknu, může někde pana Reichla dobře zbrzdit a někde možná dobře nakopnout. Nepochybně, a to snad není nic tajného, má z minulosti spoustu kontaktů, což také může být straně pro k užitku, říkám to teď pragmaticky, a jinak to ukáže čas. Ukáže a jeho čas. Úkol? Vnímáte jak? Jako kontakty? Určitě jedna věc, ale... Já si myslím, že dostal za úkol, že pokud se nepletu, jak sledují, aby byla vytvářena ta síť v rámci republiky, jo, tak jak? Myslím si Jižní Moravu, že tu on zná dokonale, tak, ale říkám, to je spíš otázka na něho a na pana Reichla. OK. Ondra N. nám píše, ve sklenici je aloe vera? A Xaver, co dělá teplota? V pátek, sobotu ráno jsem se probudil už bez teploty. Mm-hmm. Tak aloe vera se ptám. No, já nevím, jestli můžu dělat reklamu. A můžete dělat. Ano, je to aloe vera, já miluju aloe vera. Jo, ano, to je kaktus nějaký nebo ano, něco, ne? Ano, prostě aloe vera to jako, pořád se mnou jezdí v autě a mám aloe vera. Takhle, no, vypadá to hrozně. Vypadá to, ale jak říkám, pozor, to je jenom obal, jako obal, klame. To jako máte krásné lidi, krásné třeba poslance, když promluví, tak je to, že jo? No. Krásné poslance. Poslankyně. Které ti myslíte? Ne, to nebudu, ne. Já neutočím nikdy na vzhled. Ani když je hezký a obsah. No a kdy hezký vzhled, když pochválíte, tak... No. Ale to je jedno. Tak Tomáš Ježíšek, 249. Tomáši, děkujeme. Dobrý večer. Jaký je váš názor na fakt, že po vyhlášení nouzových stavů de jure má hlavní odpovědnost na ministerstvu zdravotnictví a hlavní hygieně? Je odpovědnost na hygieně. Jinak chyby byly, to nepopírám, od začátku jsem osobně byl pro cestu Švýcarska. To úplně moc nechápu, kde Jure má hlavní odpovědnost, má na ministerstvu zdravotnictví a hlavní hygieny. No, ono by to chtělo tam trošku celé předělat. Ona ta doba covidová ukázala spoustu slabin. Například já se domnívám, že když takto, že ministerstvo zdravotnictví musí mít velké pravomoci, ale pozor, z hlediska právního bych byla proto, a tam už jako trošku jsem našla i odezvu třeba i u některých senátorů, až bude na to, když to řeknu, atmosféra, aby to mohlo projít třeba i zákonnou cestou, že když prostě ministerstvo zdravotnictví něco šíleného vyhlásí, tak aby, když se podá proti tomu ústavní stížnost, aby třeba ústavní soud to řešil přednostně třeba do 10 dnů, aby se na to nečekalo rok, že my jsme tam vyhrávali ty ústavní stížnosti po půl roce, po roce a to už je potom houby platný. Vzpomínáte si na pana ministra Arnbergera, tuším, jak říkal, my víme, že to je protizákonné, ale my to stejně přijmeme, že než se to zruší, tak to zase bude platit. Takže tam by měl být změny v těch procesech, že ono opravdu někdy může nastat situace, že to ministerstvo zdravotnictví bude muset třeba i zakázat lidem vycházet ven. To já jako naprosto nepopírám, že může nás přepadnout cokoliv v budoucnosti. Nejsem zas tak ortodoxně, že všechno je špatně a tak dál, ale musí být nějaká logická obrana proti tomu. Jak jsme museli nosit roušky v těch lesích, to bylo šílené, že? No, takže jako dýchat tam tu bavlnu místo čistého vzduchu, to mělo opravdu logiku. Ale říkám, tam by to chtělo spíš, jako aby ty soudy to mohly dříve prozkoumat. Jarka M. píše, paní Hamplové, si moc vážím a fandím jí, má pravdu. To jenom tak, jestli chcete Jarce něco odpovědět. Mě takových zpráv chodí strašně moc. Včera mě lidé objímali, jedna paní mi tam plakala na rameni, donesla mi kytku. Ani nevíte, jak to zaprvé mě jako motivuje a jak je to pro mě důležité, když zase na druhé straně ti ostatní do mě šíleně kopou a třeba si nevšimnou, že má člověk za sebou nějakou profesní historii, že by to až tak nemuseli, nebo že už jsem žena v letech, že by také se ke mně mohli chovat slušně. Když to neumí, tak mě potom to strašně jako dělá tady tyto ohlasy, jako dobře říkám, má to důvod, proč to dělám, má to smysl, proč to dělám. Že mnozí mě už říkali, hele, má to smysl, že do sebe necháš tak kopat. Ale... Promiňte, já se teď dívám, jak říkáte, to žena v letech, jo? Já se, co ve vašich očích je žena v letech? Ano, 65, no, ročník, květen. Tak to jste jenom o 3 roky starší než já, to už jsem taky v letech teda.
tak já myslím, že jsme zralí. Takhle, já říkám, že jsme zralí. Že jsme zralí a máme zkušenosti. A ono to někdy potom, když já vidím ty mladé a neklidné, jak tam nějaká 25-letá reportérka o mě píše, jak jsem šílená, neschopná, hloupá, nevím co všechno. Říkám, pro boha holka, bych tě chtěla vidět u toho ústavního soudu někdy, když jako něco se... Ale já totiž jako jsem hrozně jako klidný člověk a já tím vždycky, jakoby, já ty druhé tím vytáčím. Vždycky, když jako vám totiž ujedou nervy, tak strašně slábnete. Když si u soudu zachováte klid, když druhá strana třeba je nervózní, tak častěji vyhrajete, to, že zachováte ten klid. Já si to vnáším i do té politiky, snažím se. Ondra N. Ve Velkomoravské říši bude Brno a Praha bude bez Brňáků zase svobodná a s Rakušanem už si poradí. Tak s tím Brnem je teď trošku takový jako usměvný problém, ale já mám v Brně spoustu super přátel, tak ani na to téma Brna nevtipkuju, přestože teď nám tam posílá do Prahy originály, bych řekla. Originály. Zdeněk píše, bojíte se nazvat liberální progresivismus mafií? Já tady tomu moc jako nerozumím. Já rozumím docela přesně. Jo, nevím jako, proč bych to tak měla nazývat. Já nazývám teď tak jako hodně ostře vládu. Já třeba se neobávám nazvat i některé lidi hlupáky. A myslím si, že tady ta prostě třeba ti ministři, že někdy nerozumí ani tomu, co řídí, prostě bohužel jako je pravda, nemají tam co dělat, no, takže to je dneska na půdě Senátu docela odvaha, byť říkám po tom roce, už mi třeba nezabouchávají dveře před nosem, ale otevřou mě. No tak to je fajn. Pokrok. Mám takový dotaz, tady někdo píše, myslíte si, že až budou v roce 2025 volby do parlamentu České republiky, bude se na Ukrajině ještě válčit naplno třeba i s náboji z iniciativy České republiky? To by bylo na samostatný pořad. Já doufám, že ne, protože to, že se tam válčí, už považuji za úplně historický omyl. A myslím si, že to je opravdu, a teď beze všeho humoru, který tady občas používám, že to je opravdu hra velmocí a že s tou Ukrajinou takhle, jak s šachovými figurkami, tahají na té prostě šachovnici. Tam třeba mě strašně překvapilo, jak ty dávali z USA pokyny, ať z Ukrajiny nebombardují tam nějaké ty zásobiště nějakých těch surovin, teď přesně nevím, jak to tam bylo, omlouvám se, ale ať tam jako dávají pozor, jako kam posílají ty bomby a tak dále, už to přijde. Kdyby nešlo o lidské životy, na obou stranách umírají mladí kluci, tak by to bylo už tragikomické. Že prostě z Ameriky tam jdou příkazy, co ta Ukrajina nemá prostě bombardovat. Macron tady domlouvá, že tam pošle francouzské vojáky. Já si myslím, že prostě ti tady evropští lídři už ztratili prostě mozek, rozum, to prostě jinak není možno nazvat. Řekněte, paní senátorko, když se na to podíváte jako právnička, věci, které se do České republiky ženou, třeba různý právní úpravy a tak z té Evropské unie, teď se konečně začíná o tom mluvit, jestli neporušují svůj slib ti senátoři a poslanci, protože oni v tom slibu slibují věrnost České republice. Ano. A ono v tom slibu žádná věrnost Evropské unii není, nebo je? Já jsem to tam nenašel. Není. Věrnost České republice i ve slibu zastupitelů, kteří jako jediní mám pocit na těch obcích, kterých je 4,5 tisíce malýho, dodržují. Já mám pocit, že kdyby se pár stovek i lidí sešlo na jakémkoliv náměstí, v kterékoliv obci a městě, tak by se tak tomu nechovali, jak se chová vláda k shromáždění na Václavském náměstí. Že by starostům došlo, když mezi těmi lidmi chodí, že by neobstáli. Ale tím se vracím tomu, že v těch slibech, totiž u každého slibu, slibují věrnost České republice, senátoři, poslanci, zastupitelé obcí, i prezident. A oni nám jsou pořád s tím Bruselem šíleně jaksi nevěrní. No. Počkejte, ale tam je totiž nejenom, že slibují věrnost České republice, ale... Budou zachovávat ústavu, zákony. Ústavu a zákony. Zachovávat zákony. A když přijmu zákon někoho jiného, tak přece nezachovávám zákon České republiky. Ano, přesně tak. Není to
prostě, já ne, já vím, že to je úsměvný, ale to prostě na žalobu? Nebo já nevím, co porušení slibu? Víte, víte, na co oni spoléhají? To je, tam je strašná spousta věcí na žalobu. Ale oni spoléhají na to, a to právě ukázala i ta doba pandemická, že u nás není kde kdo, tak k té žalobě aktivně legitimován. Třeba ty ústavní stížnosti, když teď třeba tady má přijít ta šílenost s těma domama z Evropské unie, že musí všechny splňovat nějaké limity, to všichni tady, nebo půlka lidí, co má baráky, tak aby už se pokřížovala. Když jsem se o tom bavila s pár jako lidma, jak si tak prostě s advokáty, s kolegy, tak všichni teď říkají, jako že to Brusel, že to bude muset od nějakého roku splňovat. Všichni nad tím máváme rukou, že do té doby doufáme, že se Evropská unie rozpadne, nebo že my z ní v rámci střední Evropy vystoupíme, uděláme si to po svém. Protože ta Evropa měla usnadňovat věci, ale z Evropy se stal byrokratický moloch, který je diktátor těch věcí. A nebere v úvahu ani speciality určitých zemí. Takže v podstatě to, že my teď plníme bezhlavě všechno z Evropské unie, porušujeme, správně říkáte, znění těch slibů, a oni spoléhají na to, že ty sliby jsou deklaratorní a že lidé to u nás tak neprožívají, jak třeba v Americe. V Americe vám každý ocituje ústavu, i když ho zbudíte o půlnoci. Mimochodem, my teď budeme právě zakládat občanskou akademii, kde budeme učit lidi tady tyto věci. To jsem si vzala takový svůj cíl, že prostě, že ty české občany naučím, aby se uměli bránit, když se jim sáhne na jejich práva. Já jsem zjistila v době covidové, že oni to neumí, neznají to, neznají ústavu. Spousta našich občanů nezná ústavu a neví třeba, že součástí té ústavy je i listina práv a svobod, že to je jako na úrovni té ústavy. Takže no, co to je, co to je neznat ústavu? To je takový pro mě jako... Neznat ústavu je to, jako, že se ji naučíme na spamětě k ničemu. Oni musí umět, co mají udělat, když. To je to, co já učím ty obce tím způsobem pro ty laiky. Já vždycky vyprávím, podobně mě vždycky inspiroval Tomáš Sokol, když vyprávěl, co si sebou vzít do kriminálu, až to přijde. Tím vzbudil všechny posluchače a jel přednášku. Tak já podobný styl přednášek velím na obcích. A chci to teď udělat i vůči občanům, abych jim tu takovou tu šíleně úřední právní řeč převedla do lidské prostě podoby. A budeme vydávat knihy, naše první kniha bude Máte právo na právo. Úplně na banálních příkladech jim budeme ukazovat, co máte dělat, když vám tento úředník řekne to a to. A to budu chodit někam do školy, nebo jak se vám představit? Ta kniha bude k dispozici všem. No ne, říkáte akademii. Dělat, ne, to je ten název projektu, občanská jo, akademie. Jo. A budeme dělat v různých regionech různé přednášky, semináře, budu tam zvát kolegy, odborníky na ústavní právo, ale tak, aby to ty lidi bavilo. Budeme jim dávat příklady a tak dále. A mě už píše pan doktor Knot, člověk velká jako hlava, právník, bývalý velvyslanec a teď žavý advokát, teda žavý kandidát do Evropského parlamentu. A ten píše, protože nás sleduje a hlava otevřená, jo, tak píše. Bohužel máme v ústavě článek 10 a 10a, to jsou legální vrátka pro tok evropské legislativy do českého právního řádu. Má pravdu, pan kolega, bohužel. Proto například chceme dosáhnout toho, aby bylo právo na hotovost a podobné věci vtěleny přímo do těla ústavy. Když se mě někteří kolegové senátoři ptali, říkali, to máme v zákoně, proč to cpá do ústavy. Té ústavy by teď mělo být více věcí, to si ještě úplně neodvažuji pojmenovat, protože do ústavy nám nemůže zasahovat ani Brusel. Já napíšu panu doktoru, že děkujeme, ne? Ano, že děkujeme, ano. Takže tam jde jako jednak, ale je to i odvaze té země. Když to ta země nevpraví... Panu doktorovi posíláme, jo? Ano, zamáváme. Když to ta země nevpraví a řekne si třeba, uděláme referendum o té věci, tak prostě rozhodne po svém. Ale ta vláda, já si říkám, omlouvám posluchačům, ta vláda musí mít koule. Odpovězte si sami, jestli má tato vláda koule postavit se Bruselu. Já tvrdím, že ne. Jinak ten Brusel s náma nic neudělá. Kdo je nad Bruselem? Jedině Bůh. A naše odvaha a sebevědomí. Čekajte, snad my jsme nad Bruselem, ne? Ne, já jsem chtěla říct jakoby, jako legislativně. Jo, legislativně. Že když jako my je nebudeme akceptovat, tak oni nemají... Tak jako Bůh legislativně už vůbec ne, paní doktor. Bůh legislativně ne. No, ale ne, já vás nechci opravovat, já jenom ne, tak, abych vám já taky... Já někdy tak jako k němu zhlížím, že říkám, vás... pane Bože, pro Boha něco dělej. Abych vám neskočil na všechno. Milan Homola nám posílá 30 kaček, děkujeme.
A jedu dál, Marian Mihálo, to je ze Slovenska náš fanoušek, zdravíme, Mariane. Demonstrace treba robiť častější, Fiala je nervózní z toho. Mám to přeložit? No já to umím přeložit, po slovensky hovorím, dobře. No, já si myslím, že on z toho nervózní je, byl z toho vždycky, často ji ujel, že jo, ale oni opravdu tam jako opravdu platí to heslo díky za každé nové ráno, to tam taky včera padlo, to je velmi, velmi trefné heslo, no. Takže co s ním naděláme? No, on si opravdu myslí, že to dělá dobře, nebo nevím, jestli si to ještě myslí. No, já jsem včera řekla, že lžou, pan Foldyna řekl, že lžou, i když spí. Já jsem to rozvedla, že oni lžou i ráno do toho zrcadla, že ani už sami sobě nemůžou přece věřit. Teď oni mají ty čísla. Oni prostě vidí, kam se ženeme. Jako dáma to nemohu říct a mluvím slušně vždycky. Takže my všichni víme, kam míříme. A pan Fiala to neví, no, asi. Georgis Fasulis. Georgis. Jo. A teď doufám, že to dobře přečtu, protože on je prošedivělý poeta. Jo, jak si říká. Nebojácná je jak svatá Jana z Arku, nejen senátoři se jí tuze bojí. Hrdě klade důkaz hlavně na morálku, proto za ní její volič pevně stojí. Je to naše velká naděje a to míním doslova, tou nadějí je naše Jana z Virtek Amplová. Je, tak já budu slzet, já vždycky se hnedka dojmu. Já se dojímám i u soudu, oni už ví, že jednou jsem kvůli tomu musela přerušit řízení. A vy jste samodojímací? Já jsem taková samodojímací a tohle není samo, to někdo napíše a potom maminka mi to připomíná a tak dál, no. Teď se nedojímat, jo? Ne, paní, nebudu se dojímat, ne. Ivan Bajer s Kylem. Je to normální, že v televizních debatách je jen Zdechovský a Vondra? Zase pravda, já kdykoliv zapnu Primu, tehdy tam sedí ten pan Zdechovský, tam bydlí nebo co? Nevíte? Já nevím, no a teďka ho pořád vidím, jak byl tenkrát v tom televizním pořadu, jak chtěl nějaké ty dotace u toho Okamuru, pořád to teďka běží. Já takhle. A že píše básně, víte? Píše básně, Ježíšmarja. Paní senátorko, to je moje oblíbená kratochvíle. Pan Zdechovský nebo pan Vondra píše básně? No, pan Vondra možná taky. On vlastně píše ty jiné listiny, teď ty nějaké... On píše pamflety. Intimní doteky, Tomáš Zdechovský. Ježišmarja, no. To nevíte? Ne, to opravdu nevím. Úplně zásadní. To mě jako děsí. Dokonce on tvrdí... Já totiž také píšu básně, ale... On tvrdí, že se jeho básně překládají do 8 jazyků, což je samozřejmě lež jako věž, to jsme už zjistili. Aha. Chcete nějakou vám zarecitovat? A tak zkuste. A já se bojím, že se dojmete. O pana Zdechovského určitě ne. Tak jedu, dobře. Jo. Bože, o Bože, můj Bože, silný Bože, velký Bože, Bože Abrahamův i Davidův. Bože můj, Bože silný, Bože velký, Bože Abrahamův i Davidův. O Bože, Bože. To nějak zadrhnul, ne? No ne. Zatanči si tango na žhavých kamenech v manželské tragédii, jež pod Golgotou navždy vyhasla. A tak proti gustu? Jo, jasně. Žádný disput. Ale toto je naše oblíbená s panem Holcem. Chceš to? To? Ano, to, nebo to, to ne. Proč, nebo to, proto. To připadá jak manželský dialog jako před večerem. To připadá jako blbost, zaspadně se, ale jako... No, mě taky, no. A víte, co říkala paní redaktorka České televize? No, co? Že dokonce už mám její jméno, už mě to někdo... Že kdykoliv pan Zdechovský vydá novou knížku básní, že se na pultech po ní jenom zapráší. Aha. Říkala dezinformátorka z České televize. A tak jo, tak třeba jako třeba jsou jako mezi náma i masochisté, člověk jako neví. To nepochybně jsou. A pozor, já to dočtu ještě. Ano. A pak už máte slovo. Chápu volby, ale já už mám strach otevřít konzervu, že na mě vypadnou Vondrovy brýle nebo Zdechovského sbírka básní, píše pan Bajer. No, já to řeknu, mohu tomu přistoupit samozřejmě vážně nebo s mírnou nadsázkou. Vážně prostě bych řekla, že to je opravdu jako nechutné, protože je to tak, jako bych řekla, výběrové, že už nemůžeme to nazývat jako nějakou nezávislou žurnalistikou. Na druhé straně při kvalitě obou, protože
nějak je vnímám několik let a vidím i zejména teda pana Zdechovského na Facebooku v těch vojenských mundurech a potom se tam nějak fotil zleva zprava a nějaký polonahý a tak podobně. Takže o něm mám určité své jako mínění a o panu Vondrovi teď po tom pamfletu i historicky ho znám od mládí vedle pana Havla, až já už totiž hodně pamatuju, tak si myslím, že to ta televize může dělat schválně, aby opozice sílila. Protože pokud jsou tam oni a budou někam kandidovat, tak je to super. Že ti lidi to vidí. Jako. Jasně. Jo. Já jsem třeba viděla spoustu dám s názorem na pana Zdechovského a to jako není publikovatelné. Martin Slabý píše, dobrý večer, jaký má paní senátorka názor na sektu Čechoslováků, viz Zítko Peterková? Tak já si myslím, že to už nemá nějak prostě nějak s realitou nic jako společného. No, každý má nějaké hobby, oni mají toto. Včera se tam prý nějak porvali nebo co? Nebo dneska se tam prý nějak porvali, no. Takže já se přiznám, nevím, kde si dělali nějakou akci a někde prý se porvali. Oh. To jsem tak nějak zaslechla v éteru, jak jsme se měli. Ale já právě to už nějak nesleduju, protože sleduju jenom to, co je pro mě jakoby prostě relevantní, jak říkáme my právníci, to znamená důležité, podstatné. Podstatné věci sleduju. No, ještě chci jednu věc vysvětlit od vás tady našim divákům. Jak se věci seběhly, paní senátorko, že nakonec ta istanbulská věc neprošla? Tak já se domnívám, že hodně tam udělali práce kolegové, senátoři, také jsem se snažila svou troškou do mlýna. Já se totiž domnívám, že tam hodně se stalo to, že všichni přijali nebo seznámili se s tou důležitou argumentací, kterou pochopili a kdy opravdu se nenechali, když to řeknu, jenom tak snadno zmasírovat, mělo by se to přijmout, protože to někdo chce. Mm-hmm. Ne, je to hloupost, dobře tam vystoupil třeba pan senátor Hanza, ten se mi velmi líbil, ten tam řekl, prosím vás, toto máme v zákoně, dokonce chráníme i násilí proti mužům, proč jenom proti ženám, a to jenom část té úmluvy, vidíme, jak to funguje jinde, když to přijali, stejně jim to nepomohlo, je tam naopak ještě větší. Prostě řekl fakta, buch. Takže opravdu mě to překvapilo, že napříč spektrem k mému překvapení bylo velmi senátorů proti. Někteří se zdrželi, ale i ti pomohli. A ti, kteří byli úplně méně trošku odvážní, tak třeba zůstali doma a snížili kvórum počtu hlasů, aby Istanbulská úmluva neprošla. No, zaplať Bůh, že jako neprošla. A není to, paní senátorko, jako dobrá první vlaštovka? Je to, já doufám, že to je první vlaštovka, protože, jak říkám, já s řadou senátorů nacházím společnou řeč, taky mnoho jich přišlo ze samosprávy, takže známe se z radnic. Já tvrdím, že vždycky radnice zachrání všechno, když to nahoře selže. Tak a v podstatě teď musím říct, že ono se jí ukazuje, že to, co třeba já jsem říkala, oni se za to kvůli mě mračili, se ukazuje, že může být pravda, neříkám, že je pravda, nemusí mít vždycky pravdu, také jsem se mohla zmýlit. Před rokem jsem něco uváděla, že tady bude dost tuberkulózy, pan Válek mě hrubě urážel, co zase ta Hamplová říká, no bucha je rok a řešíme to, že jo. Takže já se snažím vždycky jako reálně, snažím se vstřícně, říkám, obrazně i fakticky vždycky podat tu ruku, že někdo mi třeba neodpoví, zatím ještě ani nepozdrav, je věc druhá, ale to se třeba taky po těch volbách zlomí. Já jsem otevřený člověk a zvládnu jiný názor, co nesnáším teda opravdu ty hrubé urážky, invektivy, dehonestace od lidí, kteří vůbec třeba nic neví o mé práci a o tom, co člověk dělá 25 let. Máme posílat zbraně na Ukrajinu, Česká republika? Absolutně ne. Proč? Absolutně ne. Já se domnívám, že máme povinnost vždycky humanitární, ale toto si myslím, že se zapojujeme. Mě už tehdy naštvalo, to už bylo hned z počátku, jak Petr Fiala vystoupil, že jsme ve válce. To je prostě vyloženě jakoby šíření poplašné zprávy, kdyby se to opravdu bralo čistě právně. Já jsem tehdy na to psala nějaký žádost o vysvětlení, tak mi to vysvětlí, že to byla nadsázka. Pro Boha, jakhle jsme ve válce, nemůže být jako nadsázka. A já mám pocit, že se do toho, zase na rozdíl od jiných států v Evropě, všimněte si, jak jsou všechny opatrnější, ale my se do toho pleteme, my si z toho Ruska děláme plánovitě opravdu nepřítele. Já nejsem pro Ruska, já jsem pro Česka a vadí mi, že prostě naše vláda vtahuje Českou republiku do pozice, jako bychom se sami stávali téměř Ukrajinou, jako bychom Ukrajinu vyměnili za Slovensko a valíme tam zbraně, které ničemu nepomáhají.
pomáhají. My bychom měli být jedni z prvních iniciátorů mírových rozhovorů, sednout k jednacímu stolu a ne je odmítat. Jo? Takže na to mám naprosto kategoricky jednoznačný názor. Já mám pocit, že jak jsem tam viděla některé ty fotky, jak jsem se doslechla o podpisu té šílené smlouvy o těch stíhačkách, že nám teď hrozí nebezpečí od Ruska, my objednáme za miliardy, miliardy stíhačky, které mají přijít jako za 10 let. To vám už jako školák vyhodnotí, že to nemá logiku. Ale já mám pocit, že tam jde o podpisy právě těchto smluv, těchto obrovských odpadů, obchodů a že Ukrajina je bohužel obětí. Takhle to já vidím. Jinak by už se dalo dávno sednout k jednacímu stolu. Nejsem na to odborník, ale mám zdravý selský rozum a hlavně jsem máma, která nechce poslouchat nic ani o administrativních odvodech a podobné věci. Tak toto začíná, oni zkouší, co všechno vydržíme. A povšimněte si, že podobná vyhlášení mají ti naši politikové vždycky buď od někud přijedou, anebo sem někdo přijede a oni prostě poslouchají. Jo. A já nechci mít poslušnou vládu, já chci mít vládu, která naslouchá. A teď to nemyslím jako frázi, naslouchá českému lidu. Jiří George, chci se zeptat na Tomáše Töpfera alias Arazima. Žije vůbec, myslím, že žije. Nezneužil tak trošku své seriálové postavy ke kampani do Senátu. Připadá mi, že dominátor Hašek se tak trošku inspiruje. Já bych pana Haška s panem Töpferem absolutně nesrovnávala. Osobní zkušenost. Tomáš Töpfer, já jsem se tam s ním vyfotila, protože se mi opravdu líbil v četnických humoreskách a v řadě jiných jako rolí. A musím říct, že není to, jako bych řekla, stále, ale pokud vystoupí, vystoupí skvěle a v těch klíčových věcech, třeba které jsem já si tak jak si hlídala, že já si hlídám opravdu jenom některé věci, že vím, že plošně všechny zákony není šance zvrátit, tak se soustředím na to podstatné i komunikací s kolegy. A musím třeba říct, že i v rámci Istanbulské úmluvy vystoupil dobře. A když jsme se bavili o elektroautomobilech, tak se mu zalíbil můj pojem dojezdová úzkost, že skutečně to může být jako nějaká diagnóza. A musím říct, že pokud jako pohovoří. Nemusím s tím vždy souhlasit, ale má to hlavu, patu a je to moudrý muž. Nemusím vždy s ním souhlasit, ale vždycky prostě opravdu s ním je komunikace na určité úrovni. Zatímco, když promluví Dominik Hašek, tak se skoro vždycky křižuju. Jako, takže ty dva bych naprosto nesrovnávala. Tak, paní senátorko, já vás teď obdaruji. Dostanu dáreček. Dostanete tašku. Mm-hmm. To je... Se nakupuje v pařížské tady ty tašky, jo? Pravda a láska vyděsí. Ano, to je pravda. To já vidím, no. Káva od našeho partnera Grand Café. Mm-hmm. Vynikající. Výborně. Vy pijete kávu, ne? Já piju kávu, no. To vidíte. Kávy není nikdy dost. Vlastně při mém režimu. Zcela bez kalorií. No, tak úplně zcela ne. Občas se tam nějaká jako najde. Podívejte se, až do 21.11. vám to vydrží. Mm-hmm. Takže manérky, já to takhle ukážu, to je náš partner manér, ty jsou strašně dobrý. Tak ty asi kupuju, takže... Si kupujete? Takže no, já se... No to máte na rok teď. No to jako u nás přijdou vnoučata, 14 dnů. No tak to je. Tak, plně v pohodě. To nesmíte vnoučatům ukazovat takovýhle věci. Děkuju. Na váš psací stůl hrníček Xaver Life. Xaver Life, ano. Podívejte se, já jsem se rozjel dneska. Teda jako... Ale to zdaleka není všechno. Aby mě pak nenaškli, že jsem tady přijala spoustu dárků. No ne, to musíte... Je, tak teda. To musíte v daňovém přiznání, hlavně ty manérky. Mm-hmm, manérky. Dívejte se, jak od našeho partnera Pleteme si CZ, jako mám pro vás vlnu, ale vidíte tam, jak se to leskne? Ano, tam je, no, tam to bude něco drahého, lesklého. No to je zlato. To je zlato. No ne, nevím to zlato, ale něco z toho, já vím, že vy pletete i háčkujete. Ano, ano. A vaše paní asistentka taky. Mhm. Tak nevím, co se z toho dá, je to napsané, kolik je to metrů. Tohle tak může být, no, to jako vyjde, to jako na nějaký svetřík vyjde. Svetřík, to no, vidím. Na mě asi ne, ale... Na mě tak možná vestička taky, no. Je to nejkvalitnější příze na světě. Určitě. Pozor, už to tady mám. 175 metrů je v jednom klubíčku, je to možný? Ne, to nemůže být, 175 metrů. To může být. To nemůže být. To může být. Ale, sadíme se. Paní senátorko, já vám to směřím. 175 metrů je tady odsud třeba k opeře. Mm-hmm. To tam bude. No, v žádném případě, nemůže to tam být. Tak uvidíme, no. Mají chybu určitě. Uvidíme, co 175. A ne, to tak bude, opravdu. Podle síly. Se to vyznám docela. Má 175 metrů jedno klubičko. Mm-hmm.
Já už se nevsázím od jisté doby, ale... Máme klubička, tady mají 1000 metrů a jsou takový. Opravdu. Kilometr, jo? No. 1000 metrů máme snad, běžně na jeden šátek. Já to snad půjdu rozmotat kvůli vám. Ale jestli jedno klubičko 175 metrů, tak dostáváte 300, kolik to je? 175 a 175, no, 200, je moc, 300, 600 metrů zhruba. 600 metrů, no, tak to je skoro 3/4 kilometru. No to jsem super. Zvědavý, ale no. Teď se mě to... Tak já příště, až sem přijdu, teď se mě to zalíbilo, šátkem, jak se jo. To leskne a teď mě to mrzí, že jsem vám to dál. No, já vím, už ne, já to už to chápu. Nedám, darovací smlouva je předáním. Víte, jak se to říká? Jo? Ano, předáte, no. Už nemůžete vzít zpět. A víte, jak se to říká darovanému koni? Ale to, na zubě nehleda, to je úžasný, ale. Ruský je to darionoj lošadi v zubině smotriat. To jsme se učili ve škole. Aha, to je pravda, no. Darionoj lošadi. No. Jsem rád, že jste přišla. Těším se na příště, paní senátorko. Ještě určitě na příštím vysílání zodpovíme další dotazy a uvidíme se při nejmenším. Já si nastuduju tu Českou televizi, abych to říkala právně přesně, ale ono možná to tak jako i to téma jako samo vyplyne. Jindřich Matějovský mě tady hecuje. Ksavere, udělejte výjimku a vsaďte se. No. 175, tak je to 700 metrů, tady píšu. Podívejte se, jak... No, jak to sledujou. No, tak my to teda přeměříme, jo. Těším se na příště, děkuji, že jste přišla, nashledanou. Já děkuji moc za pozvání a diváky, že to s námi vydrželi, protože já vím, že ta doba není lehká, tak se s trochou humoru snažíme někdy osvěžit. Link na Aukro dávám ještě jednou a přátelé, deníček určitě bude ještě nevím kdy dneska, určitě, to stihnu to, jo. Je natočený, ale neměl jsem vůbec obavu, respektive neměl jsem vůbec čas na to. Tak na té stránce Ksaver to určitě najdete tak během půl hodiny. Děkujeme a máme pro vás poslední dvě slova s paní senátorkou. Já to řeknu, ne? Dobrou noc. Dobrou noc.